Bohu, Miminilovi, zase tam další videjka, máme tady další videjko z Mineru a jak můžete vidět, tak mám nad hlavou něco hustýho. Zapomněl jsem si sice změnit skin, aby to bylo vidět trošičku líp, ale myslím si, že když se dám tady porty o hlavu, tak vám to bude všem jako jasný. Nechápu jak, nechápu kdo, nechápu proč, nechápu co to vůbec je, ale mám prostě na hlavě Santa čepici? Jako nevím, kdo mi to koupil, nebo nevím, jestli to vůbec kupuje, řekl bych, že to je nějaký přídavek Optifine, nebo něco takového. Takže pokud mi to někdo koupil, tak mu moc krát děkuju, ale vůbec jako reálně nevím, co to je, nevím, jestli to je nějaký datapack na Mineru, jestli jako jsem si to nějak zapl, nebo netuším. Ale děkuju, díky moc, je to hrozně hustý. My jsme se tady nad tím jako s Dragem celkem zamýšleli, že co to může být a podobně. A nikdo na nic jako nepřišel. Takže nevíme, pokud byste to věděli, co to může být, tak napište dolů do komentářů, co to je, jestli mi teda někdo koupil tu čepici, nebo jak to je po případě fanoušek, který mi to koupil, tak se mi může ozvat na Instagramu. Rád si s ním o tom popíšu a různě podobně, protože mě to fakt jako zajímá. No, ale to není jediná novinka, co dneska pro vás máme. Máme tady fůru novinek. Začneme tím, že jsme si tady udělali prostě stádo vzácných koní, jo? Tady můžete napravo vidět Schwarzeneggera, který minulý díly snědl Notch Apple. A dál tady máme další 4 koně skeleton. Takže jako reálně s nima můžeme rozjet nějaký biznis, můžeme začít prodávat, pokud by někdo chtěl. Ale Drago, já ještě předtím si vezmu tady toho koně, on by údajně měl nějak být rychlejší nebo mít nějaký jako nějaký abilities, nějaký jako zajímavější, nevím, netuším, ale co jsem tak slyšel, by prej měl být něčím zajímavější, můžeš sem zkusit dát toho skeleton koně a můžeme si dát třeba závod. Můžem zkusit, jinak zjistil jsem, že nám chyba, prasa. Jo. Nevím prečo. Jo, to jsem nechtěl, paráda. To je kajuška, nevím prečo to je kajuška, ale nevím, kde je druhé prasa. Aha. Dobře. Asi nám trochu zdrhlo, no. To je smola, no. Dobrý, tak pojď, Drago. Pojď. Kaž. Někam se vydáme. Tady máme třeba velkou rovinku, tak půjdeme odsaď. A dáme si závod až ke kurníku, jo? Tak. 3, 2, 1, teď! Aha, ty jsi vyrazil pozdějc, ale. Tak ještě jednou, jdeme ale zpátky. Ale tak si rychlejší, oveľa rychlejší. Jo? Ano. Tak pojedeme zpátky. 3, 2, 1, teď. Mhm, tak ještě jednou, protože jsi zase vyrazil pozdě. Takže, 3, 2, 1, teď. Kámo. Teď říkám, že Schwarzenegger. Já to říkám. Paráda, tak jo, takže máme jako dost rychlýho koně. Kámo, s tím vyhrajeme ty mentovy dostihy. To je jasná. Určitě, pozor, pozor, pomáli s ním. Pojď. Opatrne. Neboj se, to se hitu já, to se hitu já, pojď. Já, dobré, dobré. Tak to nic, to žádná škoda potom. Cože? OK, takže to by tady zatím bylo, co tak jako ze zvířat máme novýho. A Drago, ty tady prej údajně máš pro mě připravený další novinky. Áno, zase jsem něco postavil na streame, keď jsem měl čo robiť, čo ještě teda tvoje diváci na tom kanále ještě nevěděli, tak keď se prídeme tuto pozrieť, tak tu vznikla nová vila, tuto naľavo, ako můžeš vidět, a napravo. Okay. Je to také malé pódium, kde nevím, čo tu bude, ale vyzerá to klub. Prostě, takový altánek, by tady něco mohlo taký, to... Taký altánok, no. No, OK, to vypadá zajímavě, to si mi líbí, možná i oproti by mohlo být ten stejný altánek, kdyby to nemuselo vypadat špatně. OK, co tady ten a design? Potom tuto máme aj vnútorný interiér. OK, dobře. Ty krása, tak to vypadá hustě. Kdo tady jako Drago bydlí? Jenom tak jako... Když tady vidím to brnění všude. Jakože, možno tu může to bývat Pinky, keď se pozře na koberec. Hele, dámy a pánové, pokud byste náhodou chodili k Pinky na streamy, normálně napište, že klíďo, píďo si můžeme domluvit, že byste sem přestěhovala. Má tady krásný dům, má tady vybavení, takže klidně tam můžete začít psát. Je to dokonce obraz. Vidím, vidím. Co tady nahoře? Když vidíme tuto hore, tak tam je takovou knižničku malou. Jo, tak takový dobrý tuto diamant boty tady nechal, jo? Ty krásu. Trošku ten, no. Ten se nezdá, Drago. Drak jeden ušatej. A potom tu máme takúto chodbičku do skaly. Okay. A schodíky hore, jak som hovoril, až úplne hore, yes. k našej záhrade. S růžovými stromami, pekné tu spolu. Paráda. To je skvělý, to se mi mega líbí tohle. To je hustý. Takže se dá dostat už aj zpredu a aj tu zadu se tak dá hore dostat. Nice, super, nice. No a potom tu máme ještě úplně tuto dole, čo si asi už ty viděl, netuším, nevím, tak tu máme vodopád. Jo, ten jsem viděl. Dámy a pánové, představujeme vám, jak pojmenujeme ten vodopád? Vodopád šťastia.
Jo, správně, vodopád štěstí. No, takže to jsou takové novinky, které tady máme, které tady Drago udělal. No, a to mělo být všetko zatím, jako, je to dost zložité stavět takto sám, že Halo. Hele, mě žádná pozvánka nepřišla, že bych někam měl dojít stavit nebo něco takového. Takže příště, Drago, musíš vytisnout pozvánku a poslat mi. Jasný? Dobré. Tak. A ještě tuto něco, kde je tato rovinka, to něco budem, určitě chcem postavit. Nevím čo, ale něco. Okay. Hele, chtěl by to něco nějak spravit už i tady to. Tady ten, už by to něco s ním chtělo udělat. No a potom ještě, ako si můžeš všimnout, tuto hore, tak tam máme něco, můžeme se tam i spozřet, vidíš to? Aha, dobře. Hustý táboráček. Táborák tu máme. Tak to je hustý. Na kopci. A nejlepší západ slunka je tam takto, takže se rovno máš pozdravit západ slunka. Paráda, takže tady ta židla je moje, jo? Takže vydrž. Tady pojmenuju. Tak, vezmu. Když je tam západ slunka. Hej, lova. Židla. Židla, ano, přesně tak. Tak, paráda. Tak, to by bylo nice. No a tuto ještě skopaný kopec. A něco tu chystám, nevím čo. Není to dokončené. Okej, dobře. A na streamě to vyzeralo trošku jinak, jsem tu ten kopec trošku zvětšil, ale vyzeralo to hlavně, tak jsem to měl. Mm-hmm. A tu máme obchodík nový, který tu bude na ryby. Obchodík nice. Na ryby. Nice. Dúfam teda, že to tak vyjde. A všiml jsem si, že tam je torčka, nevím, jakým způsobem se tam dostala, ale se tam je torčka, tuto dole, tam. Tam dole je prostě torčka, já jsem tam nedal. Tady jsou všude. Se no, toto jsou, to vím. Bávalo, ne? Nebo ne? No a tu je jinak zajímavý útvar, nevím čo to, já len tak, jakože ti chcem ukázat. Jo, vidím to. Yes. Taký trojuholník. Dobré, to je asi všetko. Dámy a pánové, já si myslím, že takhle, půjdeme se podívat, jestli jsou na spawnu doplněný nějaký automaty. Popřípadě bychom si tam zahráli trošičku, ať taky trošku zpestříme to videjko. Máme tady, ještě nám tady zbývá kolik? Máme tady 26 diabloků, tak aby to bylo krásný, tak tam dáme 22 diabloků. To je podle mě krásný číslo 22. A máme tady ještě pak 16krátový diamant od Davíka, to je asi tvůj dárek. A Diana nákup v Mexitronové kavárně, tak to si rovnou můžeme vzít a můžeme stejně něco kovárně, Halo. Kovárně. OK. No a ještě si pozrieme tvoje dárček, lebo něče ti tam pribudlo. A to je taky pravda, ještě si můžeme jít taky pijat na moje dárečky, který tam mám, jelikož od toho soudného dne tam ještě přibudlo pár dárečků. Tak jo, letíme na spawn. Dámy a pánové, stromeček, jak už každý znáte. Mám dobrý. Aha, další skeleton kuň. Skeleton, jo, od pleba, paráda. OK, takže pleb tady rozdává jen tak skeleton koně. Tak to asi nebudeme jen tak prodávat. Kde jsem já? Tady jsem já. Tak jo, Drago, jdeme na to. Pum. Sněhová kula od Trona, OK, děkuju, Trone, za diamantovou sněhovou kulu. Pak tady mám rybí polévka, diamant, kapr, salát, bramborový. Jo, aha, bramborový salát, kapr, diamond, rybí polévka, děkuji. To vůbec nevím, od koho je, ale děkuji. A mám plný inventář, tak počkej, spapám tady, co to je? Bramborový. Tak, spapal jsem bramborový, už mám jenom salát. Dárek pro Hela, dobře. Od Pinky, jak se nemýlím. OK, čínská nudlová polévka, to je hodně cool. Cookies, emeraldy, firework, flight duration 2, dobře. A hlavy utopenců, to je hodně v pohodě, to se mi hodně líbí, upřímně. Co je tady to? To se dá jíst? Co to je, Drago, tohle nevíš? Ano, to se dá jíst. Jo, aha, OK. A tak... to je opečený kelp, tuším. Mám pocit, jo, aha, ne? OK. Tak jo, děkuju, Pinky, děkuji. Rybí polévka, já nejím ryby, Drago, na, dobrou chuť. Dobré. A ještě dva dárečky. Sněžná vločka od Galakta. Děkuji, Galaktusi. Ponožky od Menta. Jak jinak. Vedem si ponožky. A vánoční ponožky. To je od koho? Sro, nikdo nepodepsal. To je od Cukyho, jak se nemýlím. Jo? Od Cukyho. Ok, děkuji. Děkuji, pánové. Tak ale konečně máš kus Netherite armoru jinak od Menta. Jo, ten Netherite. Ano, ten drive. Aha, OK, tak děkuji Mente, děkuji velice, se rovnou nasadím, tak, a teď letíme do toho kasína, děkuji všem za dárečky ještě jednou, pozdravíme tam Nakašiho, papá Nakaši a letíme. Tak, Pedrovo kasíno, kolo štěstí, prosím, ať je doplně, no, nesvítí lampy,
Což znamená, že máme smůlu. Nebo ne? Nebo ne? Já mám pocit, že jo, ale jedno svítí, no, redstone svítí. To je nepotřeba se vyhrát, ne? Ne, ale... ne. Plně je doplněna jedna výhra, tam asi to hore znamená. Myslíš? No, ale no, tak zkusíme. Počet... Jako, můžeme to zkusit, nevím, či to půjde. Zkusíme, tak počkej, 12 dia, tak to musím rozcraftit, ale. No. Máme nějaký šalkry, ještě navíc asi ne, co? No, tak Dragona, vem si něco k sobě, co ti to. Rozcraftíme, asi dva jsou potřeba tím párem, tak, dva. Máme 18 diamantů, což se rovná jeden žeton, tak to je pěkně drahý, ale dobře, dobře. Takže 12. Tak, máme 12. A co s tím teďkon? No, teraz to musíš dát do toho žlutého šalkru. OK. Nalevo hore. Úplně nalevo hore. Nalevo hore, dobře. A musíš stačit zelené tlačítko, jak to teda pojde. Tak jdeme na to, Drago. No, a nejde to. A nejde. Takže není doplně. Tak si ho necháme. Tak si necháme. A využijeme ho příště. No. Hele, když tady mám rovnou těch 6 diamantů, tak si myslím, že bychom mohli začít tady dole. Je škoda, že Kilo má nedoplněný automat, ten jako mě hodně baví. Tak asi můžeme tady ke gamerovi, ne? Je no. To na jeden dia, viď? Jo. Už jsme tu, tuším, raz jsme to vyhráli, diamantový blok se mi zdá. Yes, yes, vyhráli no, vyhráli. No, tak kapesníček. Další. Kapesníček. Další, hodím poslední. A pojď. Teď to vyjde. A, oh, jeden dia, no dobrý, dejme tomu, že nám to tak nějak vrátilo. Co je tady vedle? Možná vyhrát dva diamanty. To je pokud doubler. Pokud svítí, cože? To je doubler. Jo? Takže mám položit zkusit. Do toho nebo hodit? Hodit, víš? Dole, hele, dole jo. Hodit. No. Hop, to nám ani zvuk, tak dál. Ah, nice, super. Paráda, tak jsme vyhráli to. Hodíme tam ještě nebo ne? Chceš? No já nevím, co myslíš? Já bych se skoro hodil sem, tuto. K Javovi, jo? Ano, Javi, no. OK, tak jo, no tak sem hodíme teda všechny čtyři zatím. Nic. Nic. Aha, tak, dobrý, nic, kašlem na to, jdeme pryč. To si vůbec nevyplatilo tohle. Co je tohleto? To je od Mečišna. Vklad jeden dia. Pomocí tlačítka si vyberete karty. OK. Drago, ty tady to máš. Máš... Hodíš tam diamant, tuto. Hop. Nad černé. A teraz sa tam losujú veci a keď ti z piatich šanc padne dvakrát diamantový meč, tak dostaneš niečo naspäť, tuším dva diamanty. A ty nemáš tady to mačkat? No máš. Teraz máš ešte vypadne ti. Aha. Redstone blok, nevadí, poď ďalej. Poď ďalej. Zase redstone blok. Redstone blok, teraz ti musí dvakrát padnúť meč. Aby si vyhral. No, takže si už prehral. Tak, nic. No, škoda. Počkej, ono to nehrá ti bez toho? Ne, vidíš, už svietí lampa, takže to už, ne, už sa nedá hrať. Aha, OK. Tak nic. Tady to první podlaží nás těžce nemá rádo. No. Tak nic no, hele jdem pryč, jdeme na to druhý podlaží, třeba tam bude víc štěstí. Jdeme, teda se teda ty jabloky. Hele, tady jsou doplněný, double nebo nic, automat napětí ten nic, a double nebo nic. Diablok hoď na žlutý koberec, jdeme na to nebo ne? No, zkus. Hop. Tak to je blbý. No. A ten double bych skoro zkusil usmé, ale tam to je... Jo. Podle mě vole věc je šance tuto. OK. No, tu. Hop. Ne, jo, hází se to sem vlastně. Ano. Tak ještě raz zkus, ještě raz to zkus, určitě ještě raz. Jo, mám poslední, hop. Jo. A tady tím dnešní video končí, dámy a pánové, děkuji vám, že jste sledovali dnešní video, mějte se krásně a vidíme se příště a tím čau. Ahoj.